Začíná magazín o sportu, sportovcích a všech, kteří jsou v pohybu. Vítám vás u obrazovek a přeji dobrý den. Jedním z nejpopulárnějších, ale také nejnáročnějších sportů pro handicapované je tenis na vozíku. Hráči hrají na standardních tenisových dvorcích podle pravidel klasického tenisu. Přesto má ale tento sport svá určitá specifika. Tenis na vozíku je dynamický a divácky atraktivní sport, který se u nás hraje už více než 20 let. Český tenisový svaz vozíčkářů byl založen v roce 1995 a jeho řady dnes čítají kolem 50 členů. Tenhle ten sport mohou hrát vlastně všichni, kteří nemohou hrát normální tenis. To znamená lidé s úrazem páteře, to znamená paraplegici, jsou tady amputáři, jsou tady lidé třeba, kteří mají nějakou vrozenou vadu. Čili ta škála těch lidí, kteří se tomu mohou věnovat a věnují se tomu, je velice široká. Nutno ale dodat, že na kurtech tyhle sportovce rozhodně nečeká nic jednoduchého. Pravidla tenisu na vozíku se totiž od toho klasického příliš neliší. Ten tenis na vozíku je jeden z nejnáročnějších sportů. Je to vlastně, že se akorát hraje na dva dopady a jinak to je úplně stejný jako zdraví, když hrajou. Vozík je součástí těla, to znamená, že všechno ostatní je zcela normálně jako normální tenis. Nemají žádný výjimky z pravidel, hrajeme na normální klasický sety, hrajeme normálním počítáním, hrajou normálníma raketama, normálníma míčema. Některé zápasy trvají i několik hodin. Stejně jako je tomu i u mnoha jiných sportů, i tady hráči potřebují speciální vybavení. Nikoho zřejmě nepřekvapí, že tím nejdražším je v případě této aktivity sportovní vozík. Ten může handicapovaného vyjít až na 200 tisíc korun. Ten vozík je postavený vyloženě na ten tenisový kurt. To znamená se šikmený kola pro to, aby se snadno otáčel, aby ten hráč mohl reagovat na ty balony, na tu hru jako takovou. Ten poset je uspůsobený tomu jenu handicapu, tak aby on dokázal tou raketou odpalovat míčky co nejpřesněji a nejrychleji. A je to prostě vyloženě speciál stavěný na to, aby se na něm hrál ten tenis co na nejvyšší úrovni. Sportovní vozík se tak stává alfou a omegou každého hráče a ačkoliv je pro tuto aktivitu nepostradatelnou pomůckou, činí zároveň tento sport i o něco náročnějším. Je tam strašně složitá ta koordinace ruka, oko, pohyb na tom vozíku, to je opravdu velmi složitý. Je to koordinačně složitý sport. Mezi těma hráčema jsou třeba lidé, kteří nikdy nedosáhnou na světovou špičku, protože buď to na to nemají čas, nemají peníze, nemají vlohy, ale prostě tím, že vůbec začali ten tenis hrát, tak vyhráli vlastně celý život. Český tenisový svaz vozíčkářů má svá centra v Brně, v Praze a v Karviné. Zájemci, kteří by s tímto sportem chtěli začít, mohou na webových stránkách kontaktovat vedení svazu. Kristýna Svobodová, Televize Praha. Pokračujeme dál. Na řadě je teď sestřih pozvánek na sportovní události, které byste si neměli nechat ujít. Milovníci koní mohou vyrazit do O2 arény. 13. a 16. prosince se tam koná gala show světového parkouru Prague Playoffs. Akce je vyvrcholením celoročního seriálu soutěží a představí se na ní ti nejlepší světoví jezdci z Mexika, Ameriky, Německa nebo Francie. Tělovýchovná jednota Slavoj Praha pořádá vánoční turnaj rodičů a dětí ve stolním tenise. Akce se uskuteční 15. prosince v prostorách tělocvičen základní školy Rakovského. Registrace je stále možná. V centru města se 15. prosince opět poběží závod Chaps Christmas Night Run Praha. Pro závodníky je připravená trať dlouhá 5 kilometrů, která začíná i končí na náměstí Jana Palacha. Pro účast vám stačí pouze dobrá nálada a čelovka na hlavě. V tělocvičně TJ Sokol Vyšehrad změřili své síly mladí bojovníci v turnaji nazvaném Memorial Urbana. Zápasilo se ve volném stylu, který je nejrozšířenější na světě. Josef Urban byl československý zápasník, který získal v roce 1932 stříbrnou medaili v řecko-římském zápase na olympijských hrách v Los Angeles. Na jeho počest zápasili přímo pod Vyšehradem mladí bojovníci z Česka i jiných zemí Evropy. Jsou to žáci věku tak 10 až 14 let a ten sport se jmenuje zápas ve volném stylu, nebo taky se má jeden styl, takzvaně řecko-římský, pod tím je to známější. A dneska se tomu říká wrestling, teda i když trošku mylně, ale takže to je zápas prostě. No. Ten sport má výhodu v tom, že je to všestranný sport, to znamená rozvíjí jak obratnost sílu a pohyblivost.
To znamená, asi určitě bych vyzdvihl tu všestrannost a nutnost překonávat své hranice jako ostatně každý sport. My samozřejmě tvrdíme, že to je jeden z nejstarších bojových sportů, takže z tohohle pohledu samozřejmě se chlapci naučí i nějaké sebeobraně a podobným záležitostem. Z hlediska takového toho všeobecná je to jeden z nejvšeobecnějších sportů jako takový, protože má základy gymnastiky, základy atletiky. Turnaj pro mládež v Sokolovně pod Vyšehradem ale nebyl určený jen českým bojovníkům. Máme tady oddíly z polského Terezína, ze Slovenska, ze Sniny a z Bánovců nad Bebravou. Josef Urban tedy určitě bude mít své další následovníky, i když tento sport dnes zrovna nepatří mezi nejslavnější. My jsme sport tradiční a letitej a trošku jaksi ubýváme na základě nových progresivních sportů typu fotbalu a tak dále, takže máme adepty, ale máme jich méně, než bychom si přáli. Ten zájem je takový ve vlnách v dnešní době, velká konkurence těchto bojových sportů, mnohem větší než v minulosti, to znamená, ta členská základna je rozmělněná. Musím říct, že nám pomohl úspěch Lukáše Krpálka na olympijských hrách v Riu, byť je to judo, tak ten zápas je tomu velmi blízko, takže i nám toto pomohlo. Hlavní město Praha má v současnosti 4 kluby zápasu, které jsou řízeny společně se 3 kluby středočeskými. Věra Dušková, Televize Praha. Přemety, kotrmelce nebo salta. To vše si můžete vyzkoušet v trampolínovém centru na Jarově. Skákání zlepšuje reakční rychlost, rovnováhu, odbourává stres a podporuje dobrou náladu. Skákání na trampolíně přes švédskou bednu zná většina z nás ze základní školy. Vyzkoušet si ale různé salta či triky, to už chce na to kvalitní zázemí. Jedním z takových míst v Praze je Jump Park na Jarově. Zde se nachází 6 atrakcí, například skok do pěnové jámy, skákací vybíjená nebo házení na basketbalový koš. Nejprve je však důležité se pořádně protáhnout a respektovat několik pravidel, aby nedocházelo k úrazům. Skáče se buď na boso, anebo právě v protiskluzových ponožkách. Můžete si přinést i svoje, ale máme tady k zakoupení na recepci naše vlastní. Hlavní podmínka je skákat ve sportovním oblečení. Jednou z novinek tohoto parku je i interaktivní horolezecká stěna. Kromě lezení zde mohou děti i dospělí hrát různé hry. Asi nejpopulárnější je chytání netopírku, že vlastně netopírci se tam objevují ve všech možných koutech a lítají po té zdi a vy je vlastně zamačkáváte a sbíráte body. I my jsme si vyzkoušeli tuto atrakci. Vylézt stěnu není takový problém, za to udržet se na ní a zároveň plnit roztodivné úkoly, to už dá člověku pořádně zabrat. Co se týče trampolín, nejvíce nás zaujal skok do pěny a házení balonu na koš. Při trošce šikovnosti si tak můžete vyzkoušet pocit, jaké je to být basketbalistou NBA, aniž byste měřili 2 metry. Pro ty, kteří chtějí ovládat různé kotrmelce a přemety, je určen akrobatický kroužek, který trvá 30 minut. Ten mohou navštěvovat děti už od 5 let. Nejprve se začíná se zpevněním těla, a to hlavně břicha. Pak vlastně se učíme zpevnění skákat na té trampolíně, abychom vlastně jakoby neměli úplně rozházený tělo. Během 6 měsíců se tak zájemci naučí různé akrobatické cviky a jejich kombinace. Ale většinou se děti naučí během toho 30 minut ovládnout perfektně vlastně to salto dopředu, aby ho ustáli na nohy. A pak se ještě naučí navázat třeba 2 salta po sobě. Někteří šikovnější se naučí salto dozadu i salto dopředu s obratem na trampolíně. Podle odborníků skákání na trampolínách prospívá k zlepšení koordinace pohybů, k efektivnímu protažení těla a zlepšení koncentrace. Dále napomáhá snižování cholesterolu i krevního tlaku, posiluje srdce a odbourává stres a zlepšuje kvalitu spánku. David Vilček, Televize Praha. To je pro dnešek vše. Těším se na vás zase příště. Sportu zdar!